Tohle je hodně nepříjemný. Je 7 ráno a cítím se absolutně na sračky. Chtěla jsem se na to dneska se vykašlat a ještě se přespat 2 hodiny, ale říkám si kdy jindy, když ne teďka a jdu se připravit a jedeme do fitka. Tohle je dnešní fit. Vezmu si teda potom k tomu ještě samozřejmě Air Forcey. 100% si můžu nechat ty růžový bačkory od mamky, ale úplně si nemyslím, že by se na nich chodilo dobře po tom štěrku, který tady máme kousek od vesnice. A jakož je venku ještě zima, tak si vezmu Nike mikinku a KFC čepičku, kterou mám spíš teda jako do fitka, ale prostě jo, to je kámo, to je vibe. Prostě jít do fitka v KFC čepici, neměla jsem nikdy lepší vibe. Chtěla jsem si rozehřát chleba, ale už po druhý tenhle týden, co tu není mamka, ani brácha, ani vůbec nikdo, mi přestala fungovat elektrika. Já upřímně absolutně nemám tušení, jak se to nahazuje. Minule mi to pomáhal nahodit Jarda od hasičárny. Prostě přisvištěl na kole a něco na baráku tam jako zapnul a jako fungovalo to. A teďka mě to jakoby zase nefunguje a já úplně jako nevím, co mám dělat. Každopádně čas na to teda jakoby moc není teďka řešit, že mi nefunguje elektrika, takže našla jsem tu tenhle ten kmínový chleba, který teda úplně jako nemusím, ale teďka ho asi budu muset. Včera jsem přemýšlela o tom, že si připravím jídlo na celý dnešek, ať se s tím dneska neseru. A tohle je to znamení, že jsem to fakt jako měla udělat. Večer, když jsem zaspávala, tak jsem si vzpomněla, že si mám vytáhnout ten žitný chleba, aby mi rozmrznul a říkám ne, tak si ho vytáhnu ráno a rozmrznu to v mikrovlnce. Mám pocit, že mám vybitý sluchátka do fitka. Jo. Kámo, jestli já dneska tu PR-ko na dřevně zvednu aspoň o 20 kilo, tak tohle to všechno, co se mi děje, úplně k ničemu. Beru si jiný sluchátka, nedrží mi tak dobře v uších a asi mě to bude štvát při tréninku, ale co se dá dělat? Kompletujeme, tak dokončujeme ten ranní fit, dokud mi je ještě zima. Cítím se tisíckrát líp. Mohla jsem jít s autobusem, který mi jede přímo od baráku, ale až v 10:30. A já jsem prostě dneska chtěla být přemotivovaný blbeček, který bude stávat v 7 ráno, abych stihla autobus ve vedlejší obci, který jede v 9. Kámo, já jsem docela spokojená, jako nelituju toho, budu toho litovat, pokud ten autobus nestihnu. Hlavně, že musela být mikina. Čepici si nechám, to je prosvek. Trénink kurva dobrý, mám tu vole mlíko s vločkama. Já vím kámo, prostě nemám protein, mám mlíko s vločkama, takhle špatný to je. Mám 20 minut, než mi pojede další bus, takže si jdu koupit odlakovač, protože nemám doma odlakovač na nechty a mám odporný nechty. Jsem doma, už si dělám obídek, bude to nějaký kuřecí s bulgurem a ty vole, mrkvičku jsem si tam dělala. Jak jsem říkala, kuřecí bulgur, mňamina a mám tu nakonec papriku. Protože tahle paprika ta už byla vole na smrtelný posteli. Taková na kompost už trošku. Myslím si, že tady už jako malinko něco riskuju teda. Mám dojedeno a jdu teďka editovat video na TikTok, takže se ozvu až potom a vysvětlím celkově koncept tohoto videa. Ani jsem od začátku videa nevysvětlila, proč tohle to točím nebo proč teďka jako vám ukazuju svůj den. Prostě jste tady teďka seděli a jen tak jste se podívali na celý moje ráno. Už to tak asi jako bude. Potom se vrátím a vysvětlím vám trošku smysl tohle z toho videa. Je 7 večer přesně, já jsem doeditovala video a ještě jsem předtím si stihla, nebo během toho jsem si ještě stihla dát proteinovou kaši. V tomto velmi známém kuchyňském prostředí jsem se chtěla dostat k tomu, o čem bude tohle video, nebo doufám, že většina následujících videí. Já neumím jako úplně mluvit vážně, ale za poslední půl rok bych řekla, se mi nahromadily v životě věci, které jsem trošku jakoby ignorovala a úplně jsem si jich nevšímala. Řekla bych, že jsou tu věci, které už jsou tu dlouhodobě, které já nechci řešit přímo. A teďka se to jakoby nahromadilo a všechno to jakoby nějak vybouchlo. Jakoby vyústilo to v to, že vlastně teďka jsou prázdniny a já jakoby jak nemám úplně pořád co dělat. Řekla bych jakoby, že tak 95% trávím sama a jako přemýšlím nad věcma. A kvůli tomu asi teďka až moc přemýšlím nad jakoby ostatníma věcma a nad svým životem a je to takové jako velmi znepokojující. Já si myslím, že přes školní rok jsem byla jakoby zaměstnaná hodně ostatníma věcma a školou a takhle, takže bylo jednoduchý jakoby přehlížet určitý jakoby osobní věci, které se mi sraly. Myslím si, že ještě tak červen byl v pohodě a pak červenec jakoby ten šel tak na půl a v srpnu já chytám vždycky každý rok teďka takovou jakoby před depresi. Takový to na hovno období před tím obdobím, který je opravdu na hovno. Já třeba nechápu jakoby lidi, kteří mají rádi podzim. Podzim je reálně to nejhorší období, který existuje v roce. Mám vole plačtivý stavy ze školy a necítím se úplně jakoby v srpnu se na to všechno jakoby připravuju, jo? A teďka je ten srpen, jakoby. Když jste dospělý člověk, tak jako začínáte řešit mnohem víc věcí, které si myslíte, že se vyřeší sami, ale oni si úplně jako sami neřeší. Kámo, oni úplně jako asi chtějí, abych je vyřešila já, nebo? A
já jakoby nebudu tady mluvit o nějakých svých problémech nebo fuck-upech, který mám teďka v životě a co teď jakoby momentálně řeším, protože jakoby jednak je to moje věc a za druhý já ani sama jako nevím, jak se o tomhle mluví. Já jako nejsem moc zvyklá jako depresivně mluvit a takovýhle věci, to je úplně ne. Každopádně jedna věc, která mě pronásleduje toho půl roku, nebo jako především teďka o prázdninách, je to, že já opravdu trávím 95% času sama a... jako dobrý, já umím trávit čas sama, ale už je to jakoby trošku moc. A celý poslední půl rok se cítím tak jakoby... sama, bych řekla. A teďka si to trošku jako uvědomu a trošku to na mě dopadá. Pak jste v takovém tom pointu, kdy jako takhle procházíte těma sračkama, je to tak jako v průměru a někdy jako tam je nějaká dobrá chvíle, tak to vás jako drží to, někdy jako blbá, ale v pohodě. A když přijde jeden jako zlom, to může být úplně jako nejmenší věc, tak úplně puch, jo, a to se tak trošku jakoby stalo teďka s mým životem. V posledních, nevím, 3 týdnech třeba. Je to takový to, že přemýšlím, je mi 20, sedím doma, všichni si užívají života a já dělám úplný hovno. Akorát, že je to rozvedený ještě tak do dalších 5 směrů a prostě nevím, kde bude můj život za rok, bojím se toho, co bude jako za rok nebo takovýhle jako věci. A takhle pozorujete úplně všichni lidi kolem sebe a kvůli tomu se cítíte jako strašně špatně. Já jako upřímně brutálně nevím, kam bude můj život směřovat, jako tenhle následující rok. A docela se toho bojím, protože budu psát bakalářku a budu dělat státnice, jdu do třeťáku a pak nevím, jestli chci jako studovat prostě v jiný zemi a to. Jo, je toho trošku moc. A doteď si myslím, že jsem jakoby na všechno srala a dělala jsem tak jakoby v celku nějak hovno. A sleduju hodně na internetu, že ať už tu jsou lidi, kteří si hodně užívají prázdniny a jsou s kamarádama a prostě žijou život svýho života, tak jako i na druhou stranu je tu strašně moc lidí, kteří se cítí brutálně ztracený a že jsou prostě v kolotoči, ze kterého nemůžou vypadnout ven. A už jsem se dostala jakoby do bodu, kdy jsem si uvědomila, že tak už se opravdu jakoby cítit nechci. Že jako potřebuju tu změnu a potřebuju si vyřešit ty sračky ve svém životě. Určitou chvíli jsem se rozmýšlela, že bych si dala úplnou pauzu od sociálních sítí třeba na 1, 2 nebo 3 a zaměřila bych se na sebe a prostě na ty oblasti života, které potřebuju nějak vyřešit. Na druhou stranu si říkám, jestli by se to pro mě ještě nezhoršilo, protože většina mýho kontaktu se světem je teďka přes sociální sítě, takže bych si to možná ještě trochu dosrala, ale jakoby tím, jak v tomhle tom období se snažím hodně měnit lidi, který sleduju, protože si uvědomuji, jak moc mě to ovlivňuje. Tak jsem na netu taky hledala nějakého člověka, který teďka má nějaký podobný pohled na svět a jako snaží se motivovat lidi a bum, prostě být Superman, Spiderman a všechno. Snažila jsem se na netu najít nějaký lidi, kteří by mi dali motivaci, kteří prostě si prochází tím životem taky a že jako snaží se prát a úplně rvát a jo. A jakoby takhle, těch lidí určitě hodně, ale já asi jako špatně hledám nebo nevím, co dělám na tom internetu, ale já jsem jich jako fakt moc nenašla. Nenašla jsem úplně člověka, který by sympatizoval s tím směrem, kterým chci jít já a prostě... Tak jsem si tak jako sebevědomně řekla, že tím člověkem, kterýho já bych chtěla teďka vidět na internetu, budu asi muset být já sama. Což byl by the way úplně stejný důvod, proč jsem začala na TikToku dělat ty videa, který tam teďka jako dělám. Už jsem jako dlouho přemýšlela, že jsem chtěla něco taky jako dokumentovat na YouTube nebo takhle. Já upřímně pořád mám soukromý Instagram a tam se jakoby nahrávám někdy za čas videa, kde prostě říkám, jak na tom jsem nebo jaký mám progres a takovýhle věci, ale nikdy jsem nic takového nedělala veřejně, ať už se to týče fitness nebo nevím, nějakého mentálního zdraví nebo celkově pokroku jako prostě v životě, protože myslím si, že tohle jsou věci, které si řeším sama a když je, ježiš, to teče. A když jakoby v tomhle ohledu se setkáte s nějakýma lidma, kteří na to mají negativní pohled a vy jste v nějaký špatný situaci, tak vás to může jako špatně ovlivnit. A proto jsem třeba asi 4 roky svého života nikomu neřekla, že cvičím. Ty vole, já jsem měla 5x týdně doma minimálně 1,5 hodiny tréninky, neřekla jsem to vůbec nikomu, kámo. Říkám, všichni by mě odsoudili, normálně to nemůžu udělat. No a teďka natáčím tohle video a je mi to docela uprdele. Takže tyhle ty videa vůbec nejsou dělaný za cílem nějakého dosahu. Spíš si myslím, že tyhle ty videa bych natáčela na ten soukromý Instagram, až na to, že je teďka dávám na YouTube a můžete je jako vidět veřejně. Ale jinak je to spíš jakoby z velké části pořád jakoby určitá dokumentace pro mě, mýho progresu, mýho posunu. Semka ty videa dávám, protože proč prostě kurva ne? Myslím si, že možná to pro vás může být nějaká motivace, pokud v tomhle období se cítíte taky trošku ztraceně a že se jako necítíte úplně nejlíp. A může to pro vás určitě být na jednu stranu taková motivace, pokud se taky necítíte úplně jako vy, necítíte se úplně fresh. Já upřímně nikdy na sítích nemluvím o tom, když se cítím na piču, ale můžete mi věřit, že tyhle ty poslední týdny to bylo fakt jako... Trošku
trošku mi to připomnělo podzim 2020 a to jako, to bylo fakt jako blbý období. A stejně jako na podzim 2020, kdy jsem si myslela, že to, jak se cítím, nemůže být nikdy v životě lepší a že se z toho nikdy nedostanu. Dostala, začala jsem ty věci řešit a cítila jsem se kurva líp. Tak jsem asi stejně podobně před půl rokem nedokázala věřit tomu, že se dokážu ještě někdy v životě cítit tak blbě. A jako jo, poznávám, že to jako docela jde. Poslední dny místo toho, abych přemýšlela nad tím, jak se cítím na píču, tak jsem začala jako něco dělat, což je jako pokrok. A pořád mám pocit, že něco dělám a jako necítím se úplně blbě, ale tohle je jako jenom úplně začátek. Jak bych to třeba řekla? Já mám jako v životě určitý věci, které bych třeba jako strašně chtěla, ale jsem strašná sračka na to, abych to udělala a to bych třeba jako chtěla v budoucích následujících měsících jako hodně změnit. Pak mám jako fakt třeba oblasti, kde řekněme jako, že mám mezery a já se pořád jako bojím se nějak v tom zlepšit, protože nevím, mám prostě strach, jsem malý ufňukánek, tak to možná taky vole jako trošku by vyžadovalo jako něco s tím udělat. Spíš bych se jako by chtěla dostat k tomu, že jsem člověk, kterým opravdu chci být a nemám pocit, že svůj život úplně promarňuju a že mi takhle jako protejká čas mezi prstama. Jakoby tenhle pocit není úplně dobrý. Takže jsem se rozhodla, že to takhle jako budu točit a kontrolovat přes videa, že prostě nevím, natočím si, co jsem dělala za den, jestli jako jsem vůbec něco udělala, nebo jestli jsem zase fňukala jako malý dítě. Uvidíme, kam to půjde a postupně uvidíme, jestli jsem se v některých těch oblastech ve svém životě jako zlepšila, jestli se cítím aspoň trošku líp nebo ne. Mluvíme tady o tom jakoby celkově o fitness, což je jako cvičení i jídlo, kde jako chci pořádně šlápnout do pedálů, teďka jako ten budoucí půl rok, nebo prostě celkově všechno. Vím, že jsem se teďka jako trošku, nechci říct úplně flákala, ale prostě hrála jsem to safe, že prostě potřebuju udělat ten krok dopředu, ale pořád se jako bojím ho udělat a teďka poslední měsíce jsem byla taková, že jako no dobrý, něco si odcvičím, něco jako to, ne vole, už jako, už ne. Tohle by fungovalo, kdybych byla spokojená s tím, kde jsem ve fitness. Bohužel nejsem spokojená s tím, kde jsem ve fitness, takže budu asi muset máknout. Tohle by fungovalo, kdybych fitness brala jenom jako takovou zábavu do života, že si jdu jen tak jako zacvičit a jako mám z toho úsměv na tváři. Ne, kámo, chci prostě potit krev a chci být nejlepší verze sama sebe. Už mě to sere, vole, něco se musí stát. A pak si všímám, že mám jako určitý bloky, co se týče jako, nevím, interakce s lidma a takovýhle jako věci. Což se mi teda jako kurva nechce, ale jako bude se muset jako nějaká změna stát. Pak jako některé moje zajetý charakteristiky, které mě jako už pěkně dlouhou dobu serou. Takže abych nemluvila zase hodinu, protože tohle to má jako minimálně půl hodiny. Doufám, že ty vole, doufám, že to nemá půl hodiny. Pro dnešek je to všechno. Já bych ještě strašně ráda vydala další video na konci týdne, aby jsme viděli, jak mi to jako jde po těch dnech, jako jestli nevím, jsem změnila názor na něco, nebo jsem se na všechno vysrala. No a uvidíme, kam tohle to všechno jako bude směřovat. Jestli chcete, tak se můžete stát lepším člověkem se mnou. A to je už opravdu všechno. Jestli chcete, napište mi něco do komentáře, hoďte mi tam like a odběr. A pokud mě náhodou chcete vidět častěji, tak se vyskytuji pravidelně na TikToku a ještě pravidelněji na Instagramu. Takže se vidíme tady a nebo tam. Čus!